Takže já taky pochopitelně nebudu vůbec dlouhá, když se takhle opět. A jenom jsem se s vámi chtěla rozloučit a já jsem na začátku říkala, že bych chtěla, abyste odešli do škol a měli, vnesli se do těch škol, do kterých dojedete klid. Já se přiznám, že ten klid z vás necítím a necítím ho za celou tu dobu. A byla bych ráda, aby jsme přestali být úplně tak jako naštvaní, že všichni nám ubližujou, že nic se nevyřeší, když my nebudeme chtít. A pochopitelně, paní kolegyně, máte pravdu. České školství částečně zničilo normativní, nebo už je dávno překonané, tak normativní financování je vaše ředitelé, nebo aspoň ti, kteří se o to zajímají, ví, že reforma je připravovaná a bude počítána jinak. Takže budeme doufat. A tady se někdo ptal na bude pracovní skupina, vy jste všichni strašně tleskali, já teda jsem moc nepochopila proč, ale že ten, kdo chce vědět, kde v pracovní skupině, tak si nalistuje www stránky a zjistí. A tak jako já jsem nepochopila, prostě tleskali. Nefunguje to ve škole. Já teďka nevím, nechci, protože nevím, jaký je to téma, ani se necítím kompetentně na to odpovídat. Ale já jsem třeba teď během toho jednání dostala na můj mail dotaz od Blesku, který si myslím, že není kompetentní za nás řešit inkluzi. A že zjistili, že jsem ve skupině, ve které nejsem a chtí vědět pomalu, kolik je mi a jak dlouho pracuji, jakou mám specializaci, kolik jsem dětí se speciálními vzdělávacími potřebami. Takže nenechme se vtáhnout do této mašinérie a mějme náhled. Hezkou, co je dneska pátek, hezký víkend. Mějte se hezky.